Co to první trénink? Jaké jsou tvoje pocity? To je pro fanoušky tohle? To bylo to strašný. Ne, tak ještě tak jsem byl poprvé na ledě od konce sezóny, takže jsem se jako ještě rozkoukával s výstroji a tak dále, takže jsem vypadal hrozně na tom ledě, takže snad, takže máme na čem stavět, že může to být jenom lepší teď. Pak se tvořil ten odchod z Liberce do Vítkovic. Ono to pak proběhlo strašně rychle, ono se to tam, jsme to řešili jakoby v průběhu té sezóny a konec to takhle klaplo a už jsem tu a se připravujeme na další sezónu. Nepotřebujeme detaily, ale tak to třeba rozhodlo o tom, že odejdete z Liberce a zrovna do Vítkovic, kde je tým mladý a tvoří se a má sice ambice, ale nebude asi úplně v té topce. Tak v topce, já věřím, že budeme v té topce, takže to uvidíme, ale ne, tak já znám trenéra, tady měl jsem ho už dřív jsme se potkali a je tady Honza Vítis, že, s kterým budeme dělat kapitána asi, doufám, i tenhle rok, takže snad navážeme na tu spolupráci s Liberec, když jsem ho měl jako kapitán, tak jsme udělali titul tam, tak třeba to bude stejný. Tak. S čím tu jdete? Oproti tomu, jaká byla pozice v Liberci, tak s čím jste byl přijatý jakoby sem, co bude vaší prací? Tak. To uvidíme, tak co po mně bude chtít trenér, to bude dělat, takže já jsem sem přišel pomoct týmu a sám se zdokonalovat, takže to je ta práce, kterou já chci tady dělat. V Liberci zvykli hrát o tituly, máte nějaký, tady se to hodně změnilo, nemáte obavu, že budete hrát o to, abyste nespali do baráže? No není. Tak pardon, tohle se nebojím, já si myslím, že tohle nebude náš případ a my se budeme prát o to, aby jsme udělali co nejlepší výsledek. Ten tým je, by měl být teďka hodně mladý, tak jakým hrdým projevem si myslíte, že bude? Tak my jako mladí hráči musíme soupeře hodně ubrustit a musíme být draví a to bude, já si myslím, že to bude ten náplň naší práce tady. Kdyby jste odešel, protože jste chtěl odejít, chtěl tu změnu, nebo už jste cítil? Tak člověk vždycky pozná, kdy je čas na tu změnu a kdy ten krok prostě musí udělat, tam v Liberci se tam prostě, už jsem tam byl dlouho a už to vycítíte prostě, no, že je čas na to, abyste odešel. A daleko jste ale odešel? Kilometrově. Jo, mám to docela kousek, jo, když takhle, když párkrát jsem to ušel autem a žádná sláva to není teda.